Tak já se jmenuji Zdeněk Merta a jsem spíš dělovský vývojář. Poslední dobou dělám vance a programuju tam core banking systém, takže zastaralý jazyky, 50-60 let starý a žádná velká zábava taková. Dneska budu mluvit o databázi Event Store. A já se rovnou zeptám, kdo ji znáte, kdo o tom něco víte. Tak jo, no, jestli jste to někdy slyšeli, aspoň ten název, dívali se do té komunity, která se kolem toho točí, případně něco, víte aspoň zhruba, co to může dělat. No, to je jedno, tak od toho jsem tady dneska, já bych vlastně trošku seznámil, tak doufám, že si z toho dneska něco odnesete a prvně doufám, že to někdo někdy použije, protože podobné věci se tady v našich končinách moc nepoužívají a není to ani obecně známý. Speciálně once by to bylo ideální, ale bohužel zatím to tak není. Systémy jsou trošku staré. Takže o čem dneska budeme bavit? Všechno se točí vlastně kolem událostí a kolem nějakých streamů těch událostí. Slovo událost, to je takový jako značně přetěžovaný termín, takže to v různých oborech a různě to znamená různé věci. Takže bych nejdřív řekl, co to znamená tady právě pro ten Event Store, případně pro některé takové ty okruhy, o kterých se budeme dneska bavit. Takže událost. Událost je vlastně něco, co se stalo v minulosti. Jo? Je to věc, která se nedá prostě změnit. Už se jednou stala, já na to už nemůžu nějak reagovat, já prostě můžu tu událost jenom s ní pracovat dál, ale už nevrátím to, co se stalo. Ta událost obecně musí mít nějaký business význam. Pro nás to jinak nemá smysl takovéhle události prostě sledovat, protože vytváříme systémy, které mají nějakou činnost vykonávat, nejčastěji sledují nějaký business záměr a proto sbíráme události, které mají nějaký ten význam. Události se ukládají do streamů. My se tady budeme zbavit o jednoduchých událostních streamech, oni jsou ještě potom událostní klauby, ale to už je pak trošku jiná věc, tady dneska se budeme bavit o událostních streamech. Stream událostí, to je vlastně nějaké úložiště těch událostí a ty události v něm jsou řazeny. Obvykle je to řazené podle času, kdy ta událost vznikla, můžou být i nějaké jiné způsoby řazení, zase dneska se budeme bavit jenom spíš o tom času. Takže je to vlastně místo, do kterého se sbírají všechny události, které v tom systému sledujeme. Už jako z konceptu té věci, události a ty streamy jsou pouze append only, to znamená, události jenom přidáváme, ale události neodebíráme. Je to pro nás vlastně takový jako log auditní, cokoliv takového podobného. Prostě jakmile tam jednou ta událost zapsaná, už nikdy nemůže být odstraněna. To nikdy doberte trošku jako s nadsázkou, protože ukážu o tom, že právě ten Event Store dokáže ty události mazat, ale má to trošku jiné důvody. V podstatě z toho business pohledu ty události by neměly nikdy zmizet, protože mít log těch událostí je pro nás výhodné pro různé věci, které si právě dneska ukážeme. K tomu se zeptám, kdo jste slyšeli něco o termínu event sourcing? To je docela dost lidí, mě překvapuje a zajímalo by mě, jestli jste to někdy někdo na něco použil v reálných aplikacích, v reálné situaci. Přímo tak, jak se o něm píše, asi ne. No, on je právě problém, že tyhle techniky jako nejsou převážně v našich končinách vůbec využívané. Takže možná snad tady po té prezentaci snad budou vznikat nějaké aplikace, nebo to, až budete zase něco navrhovat, tak možná by bylo fajn se pak nad tím zamyslet. Já teda osobně jsem ten event sourcing použil v jedné teda vlastně mé aplikaci, v jednom startupovém projektu. Celkem se to tam hodilo, bylo to jako pro nás dobré, dobře se s tím pracovalo. Problém byl v tom, že jsme si na tom postavili náš záměr se startupovým projektem a zjistili jsme, jak už to tak bývá, že zákazníkům je to úplně jedno a že ty výhody, které nám ten Event Sourcing umožňoval, takže vlastně to nikdo neocenil a
chtěli pracovat, postavit, byli zvuklí. Já se pak k tomu když tak ještě vrátím, takže nejdřív bych řekl, co ten inhouse-sourcing je. A než k tomu přejdu, tak, tak bych ještě měl říct něco, jak se tvoří většinou systémy, jak se tvoří aplikace. Většinou, když máme, takže nejčastější paradigma je objektové, tak když máme nějakou objektově orientovanou aplikaci, pracujeme tam s nějakými daty, data se obvykle ukládají do nějakých entit a je potřeba někam uložit stav těch entit. Takže obvykle se to dělá tak, že ta entita má nějaké atributy, my potřebujeme do těch atributů nastavit nějakou hodnotu, no, tak ji tam nastavíme, uložíme to někam do databáze. Příště, když děláme aktualizaci té hodnoty, tak si ten objekt zase tu entitu načteme, změníme atribut, znovu to uložíme. Tímhle vlastně máme vždycky v té entitě nějaký aktuální stav. Co nám tam chybí, tak je změna toho stavu. Co vedlo k té změně toho stavu? A to jsou právě, k tomu nám mohou vůbec právě ty události. Takže v systémech, které jsou založeny na event sourcingem, neukládáme ten aktuální stav, ale ukládáme změnu toho stavu. Změnu toho stavu, ta je zabezpečena a uložena v těch událostech. Takže my k té entitě ukládáme do streamu událostí, ukládáme ty události. Ty události si představte jako jednoduchý objekt, který vlastně nemusí mít ani reprezentaci někde v kódu, může to být jenom nějaký JSON, nějaký XML nebo takhle. A na základě tady těchto událostí se potom konstruuje nebo rekonstruuje stav té entity, toho objektu. Co je nutné říct u těch událostí? Jak už jsem mluvil o tom, že ty události jsou věci, které už se nedají změnit, je to něco, co se stalo, tak to vlastně znamená, že ta událost je immutable. To nám potom ulehčuje hodně práci a právě třeba databáze EventStore díky tomu provádí na pozadí spoustu optimalizací. Protože se nemusí se zabírat tím, že mění data někde na nějakém místě, mění nějaké nepřed existující události, prostě vždycky se přidává nová událost, nikdy se nemění už ta, co tam je. Tady mám tom diagramu takovou ukázku. Je to úplně těžce rekonstruovaný příklad, takhle prostě má to simulovat bankovní účet, takhle se to prostě banka bohužel nedělá. Takže si představte, že máte entitu bankovní účet a co se nám stalo? Nejstarší události jsou dole, zapisují se takhle zhora. Čili první věc, co se stala, byl otevřený ten účet. Potom je vidět, že událost nad tím je nějaký kredit, takže mění stav toho účtu a je to zřejmě nějaká výplata, někomu přišla. Ta událost nad tím, to měla být nějaká platba v hodnotě 14 000, takže ta jako kdyby mění stav toho účtu. Není to uložené v té entitě přímo, je to uložené jenom v té události. Poslední událost nahoře, tak je nějaký výběr z bankomatu v hodnotě 2000 Kč, takže zase je to událost. Když chci rekonstruovat ten stav toho objektu, tak vezmu ten stream těch událostí a přehraju ho pospátku. Čili na ten objekt, na tu entitu, aplikuju všechny události, co se tam staly a z toho jako kdyby zrekonstruuju ten aktuální stav. Takže v tom našem případě tady máme zase všechny ty události a tady ze spodu nahoru rekonstruujeme ten objekt. Takže je vidět, že ten objekt má nějaký atribut balance, čili stav toho účtu. Nejdřív tam byla nula, to bylo po tom, co se ten účet založil, pak mi přišla výplata, tak to bylo po tom, co jsem zvětšil stav na tom účtu na 50 tisíc, pak jsem zaplatil 14 tisíc, bylo mi tam 36 tisíc, potom jsem vybral 2 tisíce z bankomatu, zůstalo mi tam 34 tisíc. Čili po přehrání té poslední události, respektive celého toho streamu těch událostí, jsem získal, zrekonstruoval jsem ten stav toho objektu. Tam určitě jako každého napadne, že když budu mít nějaký objekt, který se mění v čase jako relativně hodně, takže těch událostí bude velká spousta, tak tam jsou pak různé vychytávky, různé optimalizace, kdy se třeba někdy na pozadí vytváří něco, čemu se říká snapshot, čili se vezmou všechny ty atributy těch objektů
a vlastně se uloží ten stav jejich někam, zase může to být JSON, XML, cokoliv, někam se uloží a já potom, když rekonstruuji stav toho objektu, tak si najdu poslední snapshot, z toho zrekonstruuji stav vnitřní a potom přehraju ty události, které vznikly od té doby, co jsem vytvořil ten poslední snapshot. Takže nemusím přehrávat miliony událostí, přehrávám jich třeba posledních 100, záleží na nastavení toho snapshotu. Dá se to různě optimalizovat. Čili tohle je event sourcing, úplně jednoduše, ve zkratce. A mluvím tady o něm proto, protože ta databáze vlastně vznikla v kruzích, kde se tím event sourcingem zabývali. Hodně to souvisí s domain driven designem, nevím, jestli to znáte, jestli to používáte. Vlastně z těchto kruzích tahle databáze vznikla, takže to je takový ten jeden z těch nejvýznamnějších use caseů, který pro tu databázi jsou. Další hodně podstatný use case, který pro tu databázi je, tak to je potom komplexní zpracování událostí. To se zase zeptám, jestli někdo tuší, co to je complex event processing. Je to prostě, je to poměrně jako relativně nová sekce prostě v analýze dat. Není to ještě moc mapované, existuje to už nějaký pátek, zase moc lidí to nepoužívá, hodně se to teď začíná používat v souvislosti s machine learningem a podobnými teďka moderními věcmi, tak se vlastně i ten complex event processing vyvíjí. Třeba v bankovních systémech a podobných systémech je to dlouho, hodně se to používá v obchodech na burzách a v různých finančních aplikacích. Takže ten complex event processing zase má nějaké pojmy. Jak jsem mluvil o tom, že pojem událost je přitěžovaný, tak complex event processingu, ten se zabývá událostmi, vyhodnocování událostí, takže ta událost znamená zase trošku něco jiného než u toho event sourcingu. Tady se jako událost bere hlavně komplexní událost a komplexní událost je něco, co vzniklo z několika více událostí. Jo. Čili musí se stát nějaké události, aby vznikla jedna komplexní událost. Já můžu dát nějaký příklad, který je třeba ve Wikipedii nebo na jiných místech, co se tak nejčastěji udává. Zajímavý příklad je třeba, když máte auto. Auto je teďka prošpikovaný technikou, různými čidly a měřáky, takže si vymyslíme tři nějaké události. Budu mít třeba nějaký měřič tlaku na pneumatikách, takže ten mi bude posílat události, jednou za nějakou dobu mi pošle, pokud to šlo ke změně tlaku pneumatiky. Pak budu mít druhé čidlo, to druhé čidlo mi detekuje, jestli na místě řidiče někdo sedí, čili jestli je na sedadle řidič. Další událost budu mít, nebo to už tam mám, rychlost vozidla. Čili zase pokaždé, když se změní nějak rychlost vozidla, nebo periodicky po nějaké době, mi přijde změna, nebo mi přijde ten aktuální stav toho tachometru. Já si vymyslím nějakou komplexní událost, která by mohla být pro bezpečnost v autě a mohla by být třeba, co se stane v případě, když mi přijde z čidla, které měří tlak v pneumatikách, když mi během třeba 3 vteřin přijde pokles tlaku v pneumatikách o 80%, zároveň v nějaké době třeba 5 vteřin mi přijde událost, že auto má nulovou rychlost a zároveň mi přijde událost, že řidič nesedí na místě vozidla. Od toho by se dalo odvodit, že se to stalo třeba tím, že na autě je praská pneumatika, řidič nezvládl to řízení, vyletěl někde mimo silnici, naboural stromu, nebyl připoutaný, proletěl předním sklem. Čili auto dokáže na základě tohohle vyhodnotit tuhle komplexní událost a mohlo by spustit třeba nějaký mechanismus, kdy přivolá jako pomoc nebo něco takového. Těch komplexních událostí je velké množství a právě ten komplex event processing ten se zabývá tím, jak je detekovat a jak je zpracovávat, jak je vyhodnocovat. Komplex event processingu, tam vlastně každá ta událost znamená nějakou aktivitu. Zase, když vytvoříme nějaké aplikace, tak jsou to většinou převážně nějaké business aktivity. Čili
je to něco, co, z čeho se dá vytěžit, něco, z čeho se dá udělat nějaký biznis. Každá ta událost má nějaké vlastnosti. Jedna z těch vlastností je forma, to se, potom si představte, že jsou to jenom data té události, jsou to různé atributy. Pak je další, další je significance, to je, že každá ta událost má nějaký význam. Každá ta událost vlastně zachycuje nějakou aktivitu, která se v nějakém procesu děje. A každá ta aktivita má nějaký význam, čili ta událost má potom nějaký význam. Relativity, to jsou potom vztahy mezi těmi událostmi. Každá událost neexistuje jenom sama o sobě, v tom komplexním procesingu existuje těch událostí víc a mezi těmi událostmi jsou vztahy a ty vztahy se právě my snažíme odkryt. Základní nějaké vztahy mezi těmi událostmi, není to nic složitého, dá se to lehce vymyslet, je to čas. Je to, když jsem mluvil o tom příkladu s, těmi, s tím autem, s těmi detekcemi, tak obvykle mám událost A, událost B a mezi nimi je nějaký čas. Já hodnotím, jestli se v tom čase tyhle události odehrály. Další vztah je příčina. Ta příčina vyhodnocuje, jestli událost A, respektive jestli událost B, vznikla za příčiny, za příčinění události A. Zase příklad je k tomu jednoduché, je to třeba něco, příčinou toho, že já jsem se narodil, je to, že se narodil můj otec. Událost A bylo narození mé otce, událost B narození moje. Moje narození má za příčinu to, že se narodil můj otec. Jinak by se to asi nemohlo stát. Čili tohle je příčina. A další z těch základních vztahů je agregace. A to je právě to, o čem jsem mluvil, že komplexní událost je, že došlo k bouračce v tom autě, nějaké fatální, a tahle událost agreguje ty zbylé události z těch všech možných měřáků a čidel. Čili tohle je agregace. Ono těch vztahů je víc, tohle jsou jako ty nejzákladnější. Čili jediné, co to říká, máme několik událostí a mezi těmi událostmi hledáme vztahy, hledáme, v jakém časovém rozsahu se staly a hledáme, tvoříme z nich nějaké větší hierarchie. Ještě kdybyste měli nějaké dotazy, tak se okamžitě ptejte, protože tak už odběhneme od tématu. Ten komplexní procesing, to je vlastně nějaká technika, která nám umožňuje tohle vyhodnocovat. Hledat vztahy a vyhodnocovat a agregovat a prostě vytvářet nějakou komplexní událost těch relativně jednoduchých událostí. Cílem komplexního procesingu je hledat nějaké nové příležitosti, případně hledat nějaké bezpečnostní problémy, hledat prostě cokoliv, co dokážu vysledovat na základě nějakých událostí. Je to právě vhodné pro nějaké business use case, kdy díky tomu se můžou zvednout obraty prodeje, kdy analytici dokážou na základě těch událostí vymyslet nějaké předpoklady, za kterých by třeba mohl se jim obchod dařit víc. Typicky třeba u e-shopu to můžou být věci, nevím, jestli jste někdo programoval e-shop, pokud ano, obvykle každý tam dělá nějaký nákupní košík a většinou je to nějaký objekt, do kterého se dají produkty, jestli pak člověk jako buď koupí nebo ne, ale obvykle se nezachycuje stav, obvykle se zachycuje stav, v jakém se ten košík nachází před podáním té objednávky, ale už se nezachycuje ten proces, který k té objednávce vedl. To znamená, že já do toho košíku můžu přihodit 5 nějakých položek, pak se rozhodnu 2 odebrat a pak další 3 přidat. Tohle obvykle v těch e-shopech není, ale třeba pro ty lidi z toho biznesu se to může poměrně jako hodně hodit, protože oni dokážou analyzovat potom zpětně, jak ten člověk dospěl k té objednávce a dokážou vymyslet, proč třeba vyhodil z toho košíku nějaké produkty a dokážou přemýšlet o tom, co by měli udělat pro to, aby prostě příště ten člověk tu objednávku poslal celou a nic z toho nevyhazoval. No, čili to se na tohle může hodit a tohle jsou pak jako příležitosti, jak vlastně poměrně nemoc pracně
na základě těch historicky uložených událostí, tak jak to vyhodnocovat a jak, jak si zlepšovat prostě ten obchod. Ten komplex event processing, on je poměrně složitý. Já to tady říkám jako značně zjednodušeně, protože ono to jako pro pochopení té databáze a toho, co možná není úplně potřeba, ale zase chci ukázat, k čemu se taková databáze dá použít. No, takže ty techniky ke zjištění těch komplexních událostí, těch je poměrně mnoho a některé jako ty základní jsou, že hledáme mezi tím zhlukem těch událostí, mezi mnoha událostmi, hledáme nějaké vzory, které se opakují. Hledáme právě ty agregace, kdy jedna ta událost vznikne na základě těch dalších. Hledáme tam ten čas, eliminujeme některé události, které nás třeba nezajímají a máme tam zbytečně. Prostě těch technik je hodně, myslím, že to sami dokážete vymyslet asi a představit si, jak se s tím pracuje, co se tam všechno dá udělat. Důležité je na to mít právě nástroj, který se nějak jednoduše dělat. Jo, jak už jsem tady naznačil, na co se to všechno používá, takže opravdu hodně se to používá v tom finančním sektoru. Tam třeba, a asi všichni znáte pana Janečka, že, který s bohatou obchodama na burze, ten to nedělá tak, že by tam někde klikal do nějakého produktu, ale dělají automatické obchodování, takže třeba ten komplexní procesing se dá krásně použít tady na ty automatické obchody na burze. Typicky, co událost na burze, pokles ceny akcie, to může být nějaká událost, a my pak dokážeme třeba sledovat to, že pokud mi klesly akcie Microsoftu během posledních 5 minut o 10%, tak kup akcie IBM třeba. Je to o tom, že samozřejmě nějaký finanční analytik musí vymyslet ty algoritmy a potom na základě analýzy těch dat z té burzy, které nám kontinuálně přibývají, tak je relativně jednoduché potom automaticky na tohle reagovat, na ty události. Tak to je jeden z takových jako možností. Pak je tam hodně detekce fraudů, to používají třeba karetní společnosti na platbu kreditníma kartama, tak se to hodně používá případně v jiných oborech, kde je potřeba vyhodnotit, jestli se nám někdo nesnaží nabourat ten systém, zneužívat něco, tak tohle je úplně ideální záležitost na to. Pak na spoustu těch dalších business aktivit, mluvil jsem o těch nákupních košících, obvykle ty události můžeme sbírat z čehokoliv. Jo, takže to obchodu, takže tam ty lidi si dokážou najít v podstatě cokoliv, vymyslet na to nějaký nový business záměr a tak. A hodně se to používá na security. Dají se těm vyhodnocovat prostě nějaké incidenty, když někdo se snaží vniknout do budovy. Musí být splněné nějaké kritéria typu je rozbité okno, nějaké čidlo mi to detekovalo. Tamhle mi někdo vypojil alarm nebo něco takového. Prostě zase všechno tohle může být komplexní události, na základě kterých ten systém potom přesně reaguje a třeba méně často volá tu ochranku policii. Prostě dokáže vyhodnotit některé anomálie, které by během toho jednoduchého vyhodnocení už byly vyhodnoceny jako porušení té security. Takže to jsou takové nejčastější use case. Ještě mě vlastně pak napadá jeden docela pěkný. Používalo se to hodně ve zdravotnictví. Obvykle jako velké nemocnice, případně nějaká vědecká centra zdravotní, tak sbírají data o pacientech, které léčí. Takže každá léčba je třeba nějaká událost. Potom jako další události můžou být, jak ten pacient reagoval na tu léčbu. Potom prostě ty společnosti hledají nějaké kandidáty, kterým by třeba dali nějaký nový preparát na zkoušku, hledají prostě nějaké pokusné králíky a potřebovali vyhledat na základě těch dat, takže potřebují, dejme tomu někoho, kdo byl půl roku zpátky léčený nějakou vakcínou třeba A, za 14 dní ho začali léčit nějakou vakcínou B nebo nějakýma lékama B. Během toho neměl žádné, nevykazoval žádné příznaky vedlejší, nějaké špatné účinky, které by se na ně podepsali a má třeba krevní skupinu tuhle a na posledních odběrech měl hladinu cholesterolu takovouhle. Čili tímhle vyhodnocování těch událostí se zase dá poměrně jednoduše potom vlastně prosít všechny ty pacienty a vypadnou nám jako vhodní kandidáti pro nějakou takhle specifickou léčbu potom. Jo, je to potom všechno jako dynamické, dá se to poměrně jednoduše programovat a
pokud by to někdo ukládal do nějaké relační databáze, tak s tím bude mít asi řádové mnohem větší práce, než když takhle analyzuje ty události. Jo, takže ten event processing, ten event sourcing a ten komplex event processing, to já vidím jako dva ty nejzákladnější use case pro tu databázi event store. Dá se jim najít ještě víc, jsou lidi, kteří to používají jako integrační platformu. Říká se tomu, že prostě event store je taková jako messagingová platforma pro chudí, kteří nemají na to, aby si koupili prostě drahou messagingovou platformu. Nevím, proč tomu tak říkají, když existuje spoustu open source messagingových platform, ale asi nemají takové, asi nejsou moc enterprise, no, tak v těch jako enterprise businessech asi prostě se na to nehraje takhle. No. Takže někdo to používá i tady na ty integrace, jak jsem tady mluvil o tom domain-driven designu, pokud to někdo znáte, tam se používají pojmy jako bounded kontexty, tak ty bounded kontexty mezi sebou nějak musí komunikovat, tak ten event store je poměrně zajímavá alternativa na to, jak mezi sebou komunikovat, jinak se to dá různě webovýma službama a čímkoliv. Ale tohle by se dalo použít. No, pokud nemáte nějaký dotazy na ten event sourcing nebo ten komplex event processing, tak bych přišel k databázi. Takže Event Store je vlastně funkcionální databáze. Funkcionální databáze, která je řízená událostmi, které se ty události ukládají. Umožňuje nám ty události zpracovávat a právě umožňuje zpracovat ty use case typu event, komplex event processing a event sourcing. Event Store je open source, je to pod BSD licencí. Není problém to použít, pak je nějaká komerční licence, která má jako pár takových jako výhod, a to je, k těm se pak dostaneme, když budeme mluvit o klastrování, o prostě nějaký škálovatelnosti, případně samozřejmě tam nějaká jako 24-hodinová podpora se rovně v týdnu, což tady u té open source varianty není a člověk je odkázaný na poměrně bohatou Google skupinu, případně nějaký GitHub Ta databáze je multiplatformní. Obecně je to napsané v C-Sharpu, je to napsané na Monem, takže ideální platforma pro to jsou Windows. Samozřejmě na Linuxu a na Macosu to funguje díky Monu taky. Měli tam nějaké problémy s Monem, poměrně velké. Myslím, že tam reportovali spoustu chyb právě tomu monotýmu a na základě toho se prováděly nějaké opravy. Byly to jako docela překvapivé věci. Jestli budete mít zájem, si dohledejte, protože opravdu člověk občas člověk pak zůstává rozumstát, co vlastně v tom modu nebylo testovaný a nebylo správně naimplementovaný. Ideální teda ty Windows na tom Linuxu, díky tomu modu je to docela v pohodě. Jsou poměrně i velké společnosti, které to na tom provozují, takže jako není to tak velký problém. Ta databáze je škálovatelná. Hodně škálovatelná. Obecně asi neznám žádnou databázi, která by toto o sobě netvrdila. Takže zase není to nic překvapivého. Škálovatelnost té databáze je daná replikací a ta replikace ta funguje tak, že je nějaký master node, který prostě je odpovědný za zápis a pak jsou nějaké repliky a na těch jsou replikované data. Implementační detaily se asi budou ještě měnit, protože ta databáze je relativně mladá a přemýšlí se tam o tom, co všechno to bude podporovat. Teďka myslím, poslední ty verze jsou naimplementované tak, že ta replikace je řešená kvorem, ten zápis je řešený kvorem a asi ten výběr toho mastera, ten se provádí přes Paxos. Takže jako jsou to taky obecně známý algoritmy, není tam úplně nic jako zásadního. Přemýšlí, že začnou podporovat i nějaké jiné způsoby replikace, možná v budoucnu bude víc možných masterů, těžko říct, co se s tím stane. Je to jako opravdu relativně mladá záležitost. Staví se tam samozřejmě nějaký cluster těch replik, ten je v nějakých dvou režimech. Existuje něco, čemu se říká databázový nod, to je prostě ta klasická databáze, tu si můžete spustit u sebe, prostě vyvíjet nad ní. Z toho databázového nodu se dá
sestavit cluster. Je to takový trošku složitější, není to úplně ideální. Potom je tohle jako kdyby ta open source varianta. Pak ta komerční varianta má navíc ještě něco, čemu oni říkají manažer. No. Manažer to je vlastně něco, co je odpovědné za spouštění těch databázových nodů a komunikaci mezi ostatníma manažerama, kde si prostě vyměňují ty informace o tom, kdo je zrovna master a prostě takhle si mezi sebou našeptávají. Tam je výhoda potom v těch topologiích, které se tím dají postavit. V případě, že používáme ten manažer node, tak ten manažer node může obhospodařovat víc těch databázových nodů. Takže pak mezi sebou komunikují jenom jednotlivý manažer nody a nepotřebují mezi sebou komunikovat všechny ty databázové nody, jsou viditelné jenom ty manažery. Ty pak distribuují mezi ty svý podřízený databázové nody, distribuují ty informace, co se dozví z toho clusteru. Čili tohle může být jako tahle topologie může být pro někoho poměrně dost zajímavá, takže to je možná pak ten důvod, proč si třeba koupit tu komerční licenci. Jinak ty nody, ty navzájem se hledají tak, že buď je to nakonfigurovaný přes DNS, anebo prostě musí mít dopředu daný seznam adres, na které běží ty ostatní, jak buď databázové nebo ty manažer nody. Zase vyvíjí se to, zřejmě tyhle věci se budou ne možná doloženě měnit, ale budou se tam přidávat zřejmě nějaké další možnosti. Ta administrace, ta je kompletně webová, takže myslím, že se na to asi můžeme podívat, takže bych asi udělal první ukázku. Kdybyste tam něco neviděli, protože je tady takový spartánský, to tady takhle projektujeme, nevím, jestli tam je něco úplně vidět. Asi jo. Ta databáze je strašně jednoduchá. Zase mluví se o tom tak, že nepotřebuje v podstatě administrátora. Jak jsem mluvil o tom, že vlastně základ té databáze jsou události a nějaké streamy, tak tady máme nějaký dashboard, který nám ukazuje různé systémové události. A ty databáze je zajímavý, že ona i systémové věci, třeba jak má vytížený procesory, kolik je někde místa na disku a takhle, tak ona všechno tohle posílá jako události a ukládá to do svých nějakých interních vnitřních událostních streamů. Takže tady vlastně můžeme poměrně jednoduše monitorovat, jak je ten stroj, na kterém ta databáze běží, jak je vytížený, protože prostě se můžu zvenku připojit na stream, který mi tady řeší vytíženost procesoru, případně nějaké systémové události a můžu to poměrně jednoduše monitorovat. Takže díky tomu ta databáze vlastně nepotřebuje ani žádný speciální monitoring. Ten monitoring je přímo udělaný těma streamama. A k těm streamům systémovým se dá přistoupit úplně stejně, jako se dá přistoupit potom k nějakým našim uživatelským, do kterým si pak dáváme ty události, které nás zajímají, jak chceme zpracovat. Čili jeden přístup, jak k tomu jádru toho systému, tak potom i k tomu zbytku té aplikace. Čili pak je tady nějaký tohle dashboard, pak tady máme nějaký stream browser. Na tom stream browseru tam bylo vidět nejčastější nějaké streamy, které se používají. To se dynamicky mění, takže tady je nějaký. Já tady mám úplně čistou tu databázi, takže jsou tam jenom nějaké statistiky. Čili když jsem klikal na stream statistik, tak všechno, co je tady, tak jsou nějaké události. Na ty události se dá klikat. Je to klasický JSON. Takže prostě tady jde vidět, že ty statistiky sbírají poměrně dost dat. A tohle, jak říkám, mělo by se to prostě někde venku zpracovávat na nějakém dashboardu, na nějakém monitoringu. Ty streamy jsou tady stránkované, takže samozřejmě možný v tom větším množství tohle rozhraní nějak rozumně fungovat. A jinak, protože těch streamů tam může být opravdu hodně, tak na té obrazovce, na tom stream browseru se všechny nezobrazí a je tam tak vyhledávací pole, do kterého je potřeba zadat název toho streamu. To uživatelské rozhraní. To se mění poměrně často, to je jedna z nejčastějších věcí, co se mění. Pořád se to jako vylepšuje k lepšímu a je otázka, jak to bude nakonec všechno vypadat. Jo. Tohle je aktuálně nějaká verze 3.0.1 databáze, chystá se 3.1, tak asi bude zřejmě vypadat trošku jinak, ale asi neopěrně diametrálně odlišně. Pak jsou tady nějaké projekce k tomu, to zatím nebudu vysvětlovat, k tomu se dostaneme.
Tady mě napadá potom jedna věc. Kdyby mi přestaly fungovat projekce, které budu ukazovat, tak mi pak řekněte, ať zapnu všechny projekce. To je věc, na kterou vždycky zapomínám a ono je to teďka v té databázi vypnuté a je to tak jako standardně. A to je, proč to zmiňuji, je ten důvod, když jste s tím chtěli experimentovat. Tak já jsem si tohle nevšiml a pak jsem 3 hodiny ladil prostě nějaký kus kódu, který mi nefungoval. A nefungoval jen proto, že nebyly zapnuté systémové projekce nějaké. Takže to je důvod, proč to explicitně zmiňuji. Do té databáze se pak dají dělat nějaké dotazy, tak je tady na to záložka. Administrace, zase jsou tam nějaké, je tam jenom pár voleb, je tam jenom, že se dá vypnout ten server aktuálně a to, že optimalizace vlastně té databáze na ten systém, kde ona odmazává nějaké události, případně data, které už nejsou potřeba. Pak je tam nějaká administrace uživatelů, kde se nějakým způsobem dají pak monitorovat skupiny uživatelů a uživatele. Všechny tady tyhle věci se dají ovládat pomocí posílání událostí do příslušných systémových streamů. Takže když třeba nastavuju nějaké nastavení té databáze, tak zase můžu do nějakého streamu settings poslat prostě JSON, který mu nastavím nějaké atributy a on pak podle toho jako vezme. Takže prostě je tam ten stejný přístup, jak pro ty data, které tam chci mít uživatelsky, tak pro to systémové data. Jo, není tam nějak jako víc možností, je to prostě strašně jednoduchý systém, není tam jako moc to nespravování. Když se vrátím zpátky k té prezentaci, řekneme si něco o základech. Jak jsem říkal, základ, o kterém se dneska budeme bavit, jsou ty události a ty událostní streamy. Event Store ukládá o těch událostech nějaké uživatelské data, to znamená, to jsou konkrétní data těch našich událostí, které nám vznikají v těch systémech, které píšeme. Pak má nějaké systémové atributy, čili událost se skládá z nějakých systémových atributů, z nějakých našich vlastních dat, které nás zajímají a které sbíráme, a pak jsou tam ještě nějaké metadata. Důležitý, ty základní nějaké systémové atributy jsou Event ID. To je nějaký jednoznačný identifikátor události. Ten se dá buď vygenerovat automaticky tu databází, anebo v reálním případě prostě poslat. Když přidáváme do streamu události, tak vygenerovat poslat. Důležitý atribut je to proto, že díky tomu se tam řeší potom konflikty, takže je to jako jeden atribut, který se používá potom na nějakou konkurenci a inimpotence. Takže proto je to jako relativně důležitý atribut. Další důležitý atribut je event type, což je jako kdyby ty události. Každá ta událost by měla mít nějaký typ, to znamená, já tady pak mám příklad na nějaké měřáky, takže tam mám událost, která je typu temperature measured. Čili jsou to nějaké takovéhle jako názvy. Prostě to, co sbíráme, každá ta událost má nějaký takový název, tak se to tam dává. Pak jsou ty vlastní data, a to může být cokoliv, prostě naše uživatelské data, a pak můžou být nějaké metadata o té události. Ty metadata zase jsou uživatelské, můžeme si tam dávat informace, které přímo nesouvisí s tou událostí, ale které se nám hodí mít uložené v té události v tom event storu. Jsou tam zase nějaké speciální atributy, ty ještě ukážu, a tak je dobrý nápad je tak vyplňovat. A tohle je jako ukázka, jak ta událost vypadá. Je to JSON, ty události se tam dají přes API dostávat samozřejmě jako klasický kódem, anebo JSONem, případně XML. Takže tohle je nějaký příklad právě jedna z těch událostí, ten creature measure, kterou tam pak mám v nějakých ukázkách. Má vygenerovaný ten identifikátor, typ ten creature measure, a pak má nějaký data, kde vlastně mám nějakou zónu. Ten příklad je o tom, že měřím teplotu nějakých serverů, datacentrech. Zóna, to je prostě nějaké to datacentrum, takže tady je to Irsko. Server je nějaké unikátní označení toho serveru. Teplota je prostě teplota vysvětních, která mi tam zrovna přišla. Takže takováhle jako jednoduchá událost. Jak jsem mluvil o těch metadatech,
Tak metadata mají dvě poměrně dost důležité atributy, a to je correlation ID a causation ID. A tyhle atributy jsou speciální v tom, že nám pak umožňují zjišťovat, pokud je vyplníme, tak nám umožní nám sledovat, kde ta událost vznikla, v jakém systému, případně co byl důvod vzniku té události. A výhoda tady těchto dvou atributů je, že jsou systémové a ta databáze Event Store ta je potom propaguje dál. V té databázi můžeme vytvářet nové události a můžeme tam dělat nějaké odkazy na existující události, k tomu se dostane později. A když se vytváří ty nové události a když se vytváří odkazy na existující události, tak tyhle dva atributy v těch metadatech se přenáší. Takže pokud na základě mé nějaké události, kterou jsem tam poslal, vznikne nějaká další událost, tak vlastně tenhle atribut, třeba to correlation ID, se tam pošle. A já díky tomu potom, když budu někde analyzovat, odkud se tam ta událost dostala, tak budu vědět, že počátek události je nějaká moje událost, kterou jsem do toho systému poslal. A ta vygenerovala něco dalšího, a to vygenerovalo něco dalšího. A takhle vlastně díky tomu jsem schopný sledovat, co všechno ta moje událost v tom event store způsobila, případně nějakých systémech, které se pak napojí. Takže tohle je jako kdyby relativně důležitá věc. A ještě jednoduchá věc je poznat, že se jedná o systémové atributy, a to je to, že to začíná tím dolarem na začátku. To značí systémový atribut. A v podstatě ty streamy těch událostí, když mají na začátku dolar, tak to zase znamená, že jsou to systémové streamy nějaké. Potom další z těch základních věcí, s kterým investor pracuje, tak je event stream. Ten je klasicky používaný na ukládání těch událostí. A ještě důležitá věc, tady se vlastně, tohle je jako nějaký místo, kde se rozdělují data v tom event store. To znamená v případě, že by tam byl nějaký sharding nebo něco takového, tak celý ten event stream by musel být na jednom tom nodu. Nejde to udělat tak, že by se ten stream rozdělil mezi dva nějaké nody. Vždycky musí být na tom jednom stroji. Čili na tohle je potom potřeba dávat pozor, pokud byste potřebovali použít nějaký šablování. Ta databáze to vyloženě neumí, musí se to dělat jako na té klientské straně a je to právě o tom, že v nějakých budoucích verzích zase to tam dodělají, takže tam nějaké takové možnosti budou. Zajímavá věc, která se pak hodně využívá, je, že ty streamy událostí se dají kategorizovat. Není nad tím nic složitýho, ty kategorie vznikají automaticky a vznikají na základě názvu streamu. Pokud v tom názvu streamu se vyskytne znak minus, respektive pomlčka, tak to, co je zatím, se bere jako název kategorie. A vlastně ten event store si automaticky udělá v podstatě něco jako tag, řekne, prostě má tady kategorii a v té kategorii potom může být jako kdyby víc streamů se dá zpracovávat na základě toho, že mají stejnou kategorii. Čili pokud si udělat kategorii, stačí správně pojmenovat ten stream, stačí tam dát tu pomlčku a název té kategorie. Možná vás napadne, jestli tam jdou dělat nějaké stromové struktury, nějaká hierarchie těch kategorií, tak nedají, zatím se to nedá. Možná, že někde budu, jestli to půjde. Čili mám tady nějaké ukázky, zase jak jsem mluvil o tom, že sbírám teploty z těch serverů, tak se mi celkově platí mít kategorie, respektive nějaký tag podle jednotlivých datacenter a pak podle jednotlivých těch serverů, protože já potom na základě těch kategorií můžu zpracovat události, takže příslušná události z toho event streamu, čili umožní mi to potom pracovat se všemi událostmi, které mi třeba všechny servery poslaly v datacentru jako IRSu třeba. No, takže díky tomuhle jako jsem schopný prostě nějakým způsobem filtrovat události z těch streamů. Zase mám tam pak na to příklad, takže si to ukážeme. Ten stream, jste nějakou událost, tak stream má nějaké metadata. Tady se zase vrátíme k tomu, jak jsem mluvil o tom, že ty streamy jsou append only, že tam vlastně data jen přidává. A říkal jsem to, že u toho event store to tak úplně neplatí. Takže každý ten stream, u něj je možné nastavit systémovou proměnou max age. To znamená, že všechny události, které jsou starší než nějaká ta stanovená doba, se z toho event storu ztratí. Podobně
je pak max count. To zase znamená, že pokud ten stream dosáhne určitého počtu těch událostí, tak se zase ty události, které už jsou tam víc, byly tam už dřív, než to přesáhlo to množství, tak se zase ztratí. Proč tohle tak je? Je to vlastně kvůli tomu, že v některých zemích existuje legislativa, že data se sbírají jenom po nějakou dobu. Čili díky tomuhle je vlastně možné to udělat. No. Speciálně je to na třeba osobní údaje, na sběr osobních údajů. Prostě oni v tom živém systému nikdy nesmí mít, jel jsem na to legislativy, že v tom živém systému nikdy nesmí být data, které jsou třeba starší než 3 roky. Jo, je to sice dobrý, neumožňuje nám to pak tolik věcí jako s tím dělat, ale prostě je to legislativa, takže ten člověk to musí nějak jako dělat. Takže kdyby ta databáze byla jen append only, tak by nebyla nějaká jako jednoduchá možnost, jak to dosáhnout. Čili je to nějaký ústupek prostě legislativání jednotlivých zemí, případně pravidlům, které jsou v organizacích. Pak je tam ještě jedna důležitá systémová vlastnost toho streamu, a to jsou nějaké přístupové oprávnění. U každého toho streamu je prostě možné nastavit, který uživatel, která skupina tam bude mít možnost zapisovat, číst toho, případně tam dělat nějaké další operace. Tady máme vlastně ukázku, co za ty přístupové oprávnění tam je. Čili je klasický zápis do streamu, čtení ze streamu, mazání ze streamu. Pak je tam zápis těch metadat do streamu a čtení metadat do streamu. Takže tohle je v podstatě všechno, jak se tam řeší nějaká bezpečnost těch streamů. Všechny ostatní nějaké přístupy už se pak řeší na vyšší úrovni, než je ta databáze, čili prostě může tam být nějaká autorizace jiná, případně se to řeší nějakýma klíčema. Tohle jako je všechno, co ta databáze umožňuje při práci s tím streamem. Zase, jak se to tam všechno zapisuje JSON, XML, tak takhle vypadá zápis prostě do toho streamu, takhle jsou tam uložené ty oprávnění. Pro přístup k databázi jsou dvě API, aktuálně dvě API. Jedno je HTTP API, druhé je prostě klasický TCP API. Jsou mezi tím dost velký rozdíly a hlavně výkonnostní. Takže je důležitý správně odhadnout, který to API použít. A pak je ještě další problém, že to TCP API není dostupný na všechny platformy. Má prostě klienty na pár platform. Zajímavost toho HTTP API je to, že to funguje nad standardizovaným protokolem, který je Atom PAP ve verzi 1.0. Nevím, jestli to znáte, jsou to prostě takové ty klasické feedy, něco jako je RSSL, tak ten Atom PAP je prostě takovýhle poměrně dost jako používaný formát a tak na základě toho je naimplementovaná práce přesně na toto protokol. Tímhle se vlastně čtou ty streamy, tohle je formát, ve kterém dostáváme data z těch událostních streamů. Operace, které se tam dělají, jsou kompletně přes RESTful API, takže v podstatě je velmi triviální si na to napsat nějakého klienta a spoustu platform už jako na to prostě něco má. Není to takový problém, je to prostě jednoduchý REST API klient, nějaký případně nějaký parser toho Atom PAPu. TCP protokol, ten je kompletně asynchronní, to je obrovská výhoda oproti tomu HTTP protokolu. Je implementovaný interně přes Google protokol Buffers, takže je to poměrně jako úsporný formát, je to docela rychlý. Klienti jsou v podstatě na JVM, takže myslím, že jsou napsané ve Scala, je to napsané ještě tak, že to pracuje nad aktorama, a ty ostatní JVM platformy prostě k tomu můžou takhle nějak přistupovat, takže prakticky v jakýkoliv jazyku, který běhá nad tím JVM, by to mělo jít jako relativně snadno naimplementovat. Vím, že to používají v Javě, používají v té Scala, myslím, že někdo položil, to snad jako zkoušel taky použít. Pak jsou nějaký nativní klienti, myslím, že ještě nějaký pro Node.js relativně nově, a pak Erlang a Haskell. A nějaký další, jako jsou takový začátcí, neimplementuje to kompletně celý ten protokol. Takže
tomhle ohledu to není ještě úplně jako slavná záležitost, ale zase napsat toho klienta není úplně složité a takové ty základní operace toho API jsou poměrně jako triviální. Musíme se vždycky, když to používáme, rozhodnout, jaké API používat. Takže na to jsou poměrně jednoduché kritéria. Tohoto API, když jsem mluvil o tom, že TCP API je mnohem výkonnější, tohoto API je mnohem škálovatelnější. Je to o tom, že přes TCP API byste v podstatě museli mít připojené klienty. Každý ten klient prostě má nějakou režii. Tady dokážeme připojit přes tohoto API, dokážeme připojit těch klientů řádově víc. Důležitá věc, proč tomu tak je to, že ty událostní streamy se dají prakticky neomezeně cacheovat. Takže vlastně klientů může být milion, ale nebudou se připojovat přímo k té databázi, ale ty streamy dokážou dostat z nějaké cache. Zase je to o tom, jak se to všechno nakonfiguruje, jestli je to možné cacheovat nebo není. Ale obecně díky tomu, že jsou to právě ty události jsou immutable a ty události se v tom streamu nemění, jsou pořád na stejném místě. Stejně ten stream je stránkovaný a ty stránky mají stejné adresy, pořád jsou na těch stránkách stejné události. Tak díky tomu vlastně je to neomezitelně cacheovatelné. Takže vůbec případný klient nemusí šáhnout do té databáze, ale vrátí se mu prostě nějaké cache, se mu vrátí příslušný prostě výsledek. Jediné, co na tom není streamovatelné, v uvozovkách není, je vlastně jako kdyby ta první stránka toho streamu. Protože ta je dynamická, tam se ty události ještě přidávají a po určitý době, kdy vlastně přesáhne počet těch událostí, počet událostí na tu stránku, tak se vlastně vytvoří jako nová hlavička toho streamu, nový začátek toho streamu, takže vlastně ten začátek prostě cacheovatelný jednoduše není. Jsou tam někde nějaké mechanismy, kterými se tu cacheování dá nastavit. Používá se to pak samozřejmě v případech, kdy já vím, že třeba mi do toho streamu přibývá jedna událost za 10 minut, tak samozřejmě si můžu dovolit 5 minut cacheovat prostě i ten začátek toho streamu. Jo? Čili díky tomu je vlastně tohoto API mnohem škálovatelnější, než je to TCP API. Další ta důležitá věc je to, že je to platformově nezávislý. V podstatě můžu to použít na kterékoliv platformě, kde dokážu udělat REST API klienta, případně kde dokážu parzovat prostě ten AtomPub feed. Takže poměrně jako rychle dokážu nad tím napsat nějakou aplikaci. To TCP opravdu používat pouze v případě, když potřebuji obrovský výkon a ne v těch případech, kde se mi na to připojují desítky, stovky tisíc klientů. Ten protokol je opravdu rychlej a synchronní, takže je ideální prostě pro nějaký zápis toho a potom pro nějaké další use case. Ty API se ještě trošku liší v možnostech. To TCP API má potom jako mnohem víc možností a mnohem víc zajímavých možností oproti tomu HTTP. To si zase ukážeme potom ještě dál. Nějaké základní operace s těmi streamy, to určitě každého napadne. Buď chci zapsat nějaké události do toho streamu, nebo si chci události z toho streamu přečíst, případně chci vymazat stream, případně je tam něco, co jsou subskripce, říká se tomu subskripce k těm streamům, a to vysvětlím dál, co to znamená. To je mimochodem jako kdyby právě ta zajímavá věc toho TCP API oproti těm HTTP API. Když ukládáme události do streamu, tak dá se tam uložit jedna událost, dá se tam uložit víc událostí, v podstatě je to pak nějaká dávka těch událostí, a pokud to posílám dávkově, tak všechny ty události, které posílám dávce, tak se zapíšou jako kdyby v transakci. Čili nemusím se bát toho, že by se mi zapsala jenom půlka událostí v té dávce, prostě se zapíšou všechny nebo žádné. Pak je ještě nějaké přes to TCP API je možnost, že si jako můžete sami řídit ty transakce. Má to prostě operace, kde já můžu založit transakci, klasický commit, druhou backnout. Už se to potom jako neorientuje jenom tím, že zapíšu nějakou větší několik událostí. Je to prostě atomické podobu, kde je nastavená ta transakce a naší commit. Čili tohle je ta výhoda toho TCP API.
Takže to se pak zapíše na konec zase toho streamu, když si dám commit, chvíli něco děláme s tím, tam lítají další události. Tak. Jo? A v podstatě tam ještě nakonec. On je u těch streamů, je jakoby ten konec takový relativní. A konec vlastně toho streamu je nejstarší událost, kterou tam přidávám. Tady vlastně na začátku toho streamu mám ty nejmladší události, ty, které tam jsem tam dal nejpozději, tak jsem na začátku. Takže jako je to tam pak uložené v tom pořadí, jakém to tam posílám. No. První událost, kterou do toho streamu pošle, ale na konci toho streamu. To znamená, že když v té dávce prostě, nebo během té dávky přijde něco, co by přišlo časově do prostřed, tak se to pak... To se jako kdyby v té dávce nestane. Ty dávky obvykle, tam se to používá hodně právě přes to HTTP API. A já myslím, že tady možná mám i otevřený nějaký, jo. Já ukážu, jak ta dávka vypadá. Nevím, jestli to jde vidět. Je to prostě JSON. Je to JSONské pole, kde mám pod sebou takhle ty události. Takže on ty události zpracuje v tom pořadí, v jakém to tam mám. Takže vlastně zpracuje až všechno, co dostane. Nedělá zpracovává jednotlivé události. U toho HTTP API je to vlastně o tom, že tenhle balík dat přijde v jednom jako requestu. Jo, to, co takže, přijde takže v tom jednom requestu se... mu nestreamuju jednotlivé události, mám to tak vyloženě batch. Takže... Na to, aby se tam streamovaly ty jednotlivé události, by se muselo použít to TCP API. Jo. Tam právě už je to možné jako si s tím trošku hrát, je to složitější. Já se teda přiznám, že s těma TCP API nemám úplně moc zkušeností. Jo. Zatím jsem to nikde tady tohle na ničem nepoužil. Jo, je to daný hlavně z toho, že podpora těch TCP API, jak jsem ukazoval, málo klientů a ten co je napsaný, když dělám na platformu jako na DLM, tak je napsaný v té Scalability, a který se mi tam nechce k jednoduché aplikaci moc dávat, protože to potřebuje pak kompletní celou tu skalovskou knihovnu plus aktory a kvůli tomu, že používám event stream, tak pak k tomu přibalím prostě tunu dalších jako kódů, tunu dalších jarů. Ideální, v nejlepším stavu ten TCP klient je právě pro C-Sharp, takže nad Monem se s tím dá pracovat krásně. Předpokládám, že asi to bude možný nějak zavolat z F-Sharpu, jako těžko říct. Samozřejmě. Tam s těmahle jazykama zkušenost nemám, takže proto jak kdyby je důvod, proč nemám to TCP i TCP API úplně 100% zvládnu. Jo, ale právě ty batche jsou tam na to, že posílám takhle přes to HTTP rozhraní takhle nějakou sadu událostí a on je veme a prostě kompletně celou oni tam uloží anebo neuloží nic z toho. Jo. Je to právě kvůli tomu, aby jsme nemuseli posílat miliony requestů, když chci uložit milion událostí, aby to tam nešlo jednotlivě, jak bych to mohl poslat. Ještě taková otázka, při takovém zápise toho batche, tak se ten stream asi nějak neuzamkne, že? Respektive nezablokuje to ty příchozí události. Ono to v podstatě není potřeba. Je to tak rychle, že to není. Ono to není potřeba, no. Ono je tam jsou jako, tam je právě ta obrovská výhoda v tom, že ty události jsou immutable. Takže on nepotřebuje zamykat záznamy, on nedělá updaty, nic, takže v podstatě ta databáze, a jsou poměrně zajímavé ty vnitřnosti ty databáze, existují na internetu o tom nějaký jako prezentace, jak je to vlastně udělané a konec konců ty zdrojáky jsou volně dostupné. Takže tam jde pak vidět, jak on vlastně s tím pracuje. Jo, čili on díky tomu, že jsou ty události immutable, nepřepisuje si už nějaký existující bloky v těch databázích na file systému, tak on vlastně díky tomu dokáže dělat optimalizace. Prostě on jenom zapisuje kontinuálně do těch souborů a pak někdy v budoucnu. On teda při tom přijímutí té události to rovnou zapisuje do souboru, jo? Nebo si to cpě do paměti? Tam asi bude mít jako nějaké, asi tam bude mít něco. Budou tam nějaké jako mezi paměti a zřejmě si myslím, že tam bude dělat nějaké, že to jde někde nastavit, protože předpokládám, že tam bude pak při zápisu se dělat nějaký async, tak asi nebude chtít, aby se to dělalo prostě po každém uložení události, takže určitě tam nějaké konfigurační možnosti jsou, jako, jak tohle nějak ovlivňovat. Ale ještě v té transakci, když se vrátím k tomu tvému příkladu na začátku z toho bankovnictví, tak jak se tam chová, že tam u těch bankovních kod, tam bych čekal, že přijde transakce, že já si přehraju ten event stream, zjistím, OK, má tam 10 000, může vybrat 9 000, a teď, než
přijdu, než napíšu ten výběr, tak mi přijde na play, na transakci, která je třeba rychlejší a zapíše se tam vlastně ta balance jiná. A ten, jakoby ten globální snapshotový constraint, že někde smí do minusu, se poruší. Jak se to řeší, nebo jestli se to neřeší vůbec? V podstatě tam je nějaký jako optimistický zámek. Řeší se to na úrovni verze toho event streamu. Ty si vlastně při čtení toho event streamu dostaneš nějakou verzi, která je. A potom, když posílám nějaký batch třeba těch událostí nebo zapisy události, tak já si můžu vynutit, aby ten stream byl v nějaké konkrétní verzi. To znamená, já pošlu ty události s tou konkrétní verzí. A pokud ten stream je v nějakém jiném stavu, tak pak tam dochází k poměrně složitýmu vyhodnocování. Ale to vyhodnocování je složitý, že tam existuje víc stavů. Tam třeba tam může nastat i další věc. Tam může nastat třeba to, že já pošlu nějakou dávku událostí. Je to v jiné verzi, ale on zjistí, že už některé ty události zapsal a některé ne. Jo. Takže on pak jako kdyby zjistil, že mu třeba zapsal někdo jiný ty stejné události, ale třeba jenom půlku a tu další půlku ne. Takže díky tomu je tam poměrně dost jako možných stavů. A zase jako asi lepší, než se to snažit nějak popsat, tak potom odkážu na dokumentaci, tam je to pěkně popsané. Celá jako tabulka tady těch možných stavů. Jo. Každopádně na tu tvoji otázku, jak by to asi fungovalo, obecně záleží zase, jakým tím paradigmatem by bylo řešená ta správa těch účtů. Tak kdybych třeba na to používal nějaký ten domain driven design, měl účet jako entitu, tak bych si zrekonstruoval stav toho objektu, to znamená přehrát ty události, pak ten objekt by měl nějakou metodu, která by se jmenovala třeba, chci tam zapsat, chci odečíst peníze, tak by se jmenovala třeba debit, jo, zadala by se tam nějaká částka, nějaké data prostě o tom, jo. A já bych měl na základě přehrání toho streamu těch událostí ten objekt někde v tom stavu, v jakém se nachází zrovna. Zkusil bych na něj aplikovat tu debitní operaci, to znamená na základě balance bych zjistil, jestli na to ještě mám prostředky nebo ne. A pokud bych vyhodnotil, že ano, tak výsledkem volání tady té operace debit nad tím účtem by byla událost, account debity, která by to uložila do toho streamu. No a samozřejmě do toho streamu by se to pak ukládalo s tou verzí. Takže pokud by ta verze toho streamu neseděla, tak já bych dostal tu informaci na toho klienta a v podstatě by to odmítlo tu operaci jako vykonat někde, záleží, jak by se tam ty operace dávaly. Tohle je samozřejmě ale úplně jako vykonstruovaný případ, protože u mě takhle ty bankovní systémy vůbec nefungují. Tam neexistuje, respektive teda existuje tam objekt účet, ale obvykle ty mechanismy, jak se tam ty transakce dostávají, je trošku jiné. Většinou prostě to není o tom, že by na tom účtu existovala metoda debit, kredit, něco takového, to tam prostě není. Je to jinak. Jako. Je to tam mnohem složitější a tam. No, čili takhle, jak ten účet tady máme jako ukázku, tak je to úplně prostě hrozně vykonstruovaný a nedělá se to tak. Aspoň doufám, že žádná banka to tak nedělá. No, takže to byl zápis do toho streamu. Pak tam máme čtení toho streamu a tam vlastně problém je v tom, že to čtení z toho streamu je závislé na tom použitém API. Takže jak jsem říkal, u toho HTTP API je to potom nějaký feed v tom formátu a tom pub. TCP API to funguje úplně jinak, to prostě se ovládá přímo z aplikace, prostě nějakém kódu, že jo, to si šáklo takhle, takže tam ty operace pak vypadají trošku jinak, komunikuje to přes ty Google Protocol Buffers a prostě ty API nejsou jednak u jedné, nedá se prostě obecně o tom mluvit. No. Takže co ten Atom Pub, když je to přes toto to umožňuje, tak je právě stránkování těch feedů. Kdybych tam měl milion událostí, tak nebudu asi chtít prostě načíst všechny, dostat je někde ve sponzu prostě najednou. Další věc, která se tam dá u toho dělat, tak jsou nějaký conditional věty. Takže tam samozřejmě každý ten stream má takové ty speciální hlavičky etak, a na základě toho se vlastně dá poslat conditional get, kde on mu potom vyhodnotí, jestli potřebuje ty data posílat nebo ne. Čili
takový jsou tam jako optimalizace. Klasicky, pokud jste někde dělali nějakou RESTful aplikaci, tak takhle to vlastně funguje. Funguje to na základě toho těch REST API, na základě best practices, prostě REST API. Jo, kompletně třeba celý ten Atom Pub formát, ten je kompletně RESTful. Takže já jakmile znám adresu toho streamu, ze kterého chci číst data, tak stránkování se už pak provádí jenom tím, že v rámci toho feedu jsou potom odkazy na předchozí stránku událostí, na další, na aktuální, na detaily jednotlivých událostí a tak. Čili tam už potom prostě by se dal napsat automaticky nějaký prostě RESTful klient, který by s tímhle pracoval. Čili je tam ještě pak jako zajímavost, jak se třeba rekonstruuje, když jsme mluvili třeba teď o tom účtu, jak se rekonstruuje stav toho objektu, tak vlastně dá se to dělat tak, že třeba můžu mít někde na klientovi, můžu mít ten objekt už nakešovaný, ale je nakešovaný jenom po nějakou určitou verzi toho streamu. A já potřebuji načíst ten aktuální stav, takže si šáhnu do toho streamu, dostanu začátek toho streamu, díky tomu tam vlastně zjistím, jestli verze, kterou já mám na klientovi uloženou, odpovídá tomu, co jsem dostal teďka z toho začátku toho streamu. Když neodpovídá, tak to znamená, že prostě mi chybí nějaké události, které mám aplikovat na ten objekt, co mám na klientovi, takže čtu další stránky toho streamu, než se dostanu na stream, kde ta jeho verze odpovídá tomu, co jsem měl uložený. Jakmile to mám, tak pak všechny ty události, které se do budoucna přehrávají. Tak tohle jako use case, jak se prostě dá třeba načítat nějaký objekt. Dají se tam tím dělat třeba integrace. Jo, mám nějakého klienta, který je připojený občas a potřebuji získat prostě události, které tam přibyly od té doby, co jsem se naposledy připojil. To znamená, někde ten klient má uloženou verzi toho streamu, od kdy má jako se data, pak si vlastně načítá postupně všechny ty stránky toho streamu, dokud nedojde k tomu, který má. A pak to, co nemá, tak přehraje a aplikuje někde u sebe prostě, uvidí, kam to uloží, co s tím dělá. Ta verze toho streamu, to je IDčko té poslední události? V podstatě jo, no. Není to jako kdyby není to ten event ID, co je tam u té události, v podstatě je to asi něco jako číslo té události, začíná to od nuly a s každou další událostí se to jedničku zvětší. No, čili v podstatě asi by se dalo říct, že to je něco jako počet těch událostí v tom, ale rozhodně bych se na to jako nespoléhal, protože ty události se tam můžou mazat z toho streamu, takže asi by jich tam tak fyzicky nebylo tolik. A u toho TCP API tam to funguje trošku jinak, tam jsou prostě objekty nebo datové struktury, kterým se říká event stream slice, a to už není úplně, nebo je to v podstatě něco jako to stránkování, ale už se to dá mnohem něco vlivňovat, můžete tam tomu říct, kolik těch stránek nebo kolik těch událostí mi má v té jedné stránce vrátit, případně jsou tam pak nějaké speciální slicy, které obsahují všechny ty události. Obecně vlastně u toho HTTP API taky můžu říct tu velikost té stránky, ale už to není úplně správný postup, protože tím, že v tom feedu mám vlastně všechny věci, které potřebuji, všechny odkazy na ty předchozí a následující stránky, tak tam bych neměl jako do těchto adres zasahovat. Samozřejmě já tam můžu nějakýma parametrama tomu říct, prostě je to URL. URL bere nějaký parametry, já tomu můžu říct, ve mě tam prostě 1000 událostí, on to udělá. Ale už to není takový ten správný přístup prostě té RESTful služby. Jo, už je to prostě to, že musím znát přesně tu adresu toho streamu a přesně ten postup, jak ty parametry tomu předávat, a pokud by to někde v budoucnu změnili, tak mi celá aplikace přestane fungovat. Takže tam je to nastavené tak nějak jako optimálně a asi by se do toho nemělo moc čahat, ale je to teda možný. Mazání toho streamu, to má nějaké dva režimy, má to soft delete a hard delete, a v podstatě to spočívá v tom, že pokud udělám soft delete, tak ten stream můžu příště znova vytvořit. To znamená, když do něj stream se tvoří tím, že do něj pušu tu události, není tam žádná explicitní operace, kterou bych to vytvořil. Prostě jakmile řeknu, chci do streamu s tímhle názvem poslat události a on ještě neexistuje, tak se sám založí. Takže když pak takový existující stream vymažu, tak soft delete mi způsobí to, že já můžu poslání události jako znovu obnovit. Hard delete způsobí to, že už ho neobnovím.
že už prostě stejný název, stejný streamu je můžu použít.